Nyní si ještě ukážeme ovládací ústrojí automobilu a ukazatele správného chodu motoru na přístrojové desce. Na přístrojové desce vozidla vidíme zleva spínací skřínku s klíčkem, přepínač ukazatele směru, měřič paliva, rychloměr s počítačem ujetých kilometrů a kontrolními žárovkami, teploměr chladící kapaliny, táhlo sytiče karburátoru, spínač stropní lampy, spínač topení, spínač světel, spínač stíračů, spínač mlhovky a táhlo spouštěče motoru. Na sloupku řízení je řadící páka pro řazení jednotlivých rychlostních stupňů podle rychlosti vozidla a zatížení motoru. Volant slouží k ovládání směru jízdy a je opatřen kruhem spínače houkačky. Pod přístrojovou deskou vidíme táhlo pomocné brzdy, spojkový pedál ovládaný levou nohou, pedál provozní brzdy a akcelerátor, oba ovládané pravou nohou. Vedle spojkového pedálu je přepínač světel. Pod přístrojovou deskou vidíme ještě řetízek clony chladiče, táhlo u závěru kapoty a řetízek k ovládání větrání uvnitř vozidla. Seznámili jsme se v obou filmech se složením a činností motoru, převodného ústrojí a ostatních zařízení osobního automobilu Škoda Octavia. Je třeba, aby každý řidič a držitel vozidla byl nejen dokonale obeznámen se složením a činností vozidla, ale aby také vozidlo za každých podmínek bezpečně ovládal, aby se řídil pravidly silničního provozu a stal se tak ukázněným a dobrým motoristou.